Dobrý den, v tomto vstupu si ukážeme užitečnost maticového součinu a inverzní matice při studiu namáhání konstrukcí, ve kterých jsou lepeny spoje. Takže představme si, že máme dřevěný prvek, který v sobě obsahuje šikmý spoj a ten prvek je namáhány nějakým třeba tahovým namáháním ve směru těch žlutých šipek. To znamená ve směru osy Y. A ten spoj je na šikmo a ten je proveden nějakým lepidlem, který má garantovánu normálovou pevnost a smykovou pevnost. To znamená, že my bychom potřebovali vědět, jak se tady tohle silové působení přetransformuje do silového působení, který se snaží ten spoj roztrhnout kolmo, a do silového působení, který se ten spoj snaží roztrhnout smykem. Tady to smykové namáhání by pochopitelně bylo záporné, protože spíš se nám snaží při tahu ten spoj ujet smykem tady k tímhle tím způsobem. A ono nám to tak i na přednášce vyjde, až si ukážeme, jak se tady tahle úloha dá počítat, jak se dá pomocí maticového součinu a pomocí inverzních matic přejít od jedné souřadné soustavy k pootočené souřadné soustavě a jak se transformují veličiny, které vlastně udávají, jaký tam působí silový namáhání, tak zjistíme velice jednoduše, jaký je normálový namáhání spoje, jaký je smykový namáhání toho spoje a jako vedlejší produkt ještě zjistíme třeba, jaký namáhání se snaží ten spoj roztáhnout jako celek ve směru osy X s čárkou.